tohle nevypadá zle. Trochu jako věci od Amry Olando. To neříkej, to by znamenalo, že to je dobrý. No je to dobrý. Nesmí to být dobrý, děláme modu pro Čechy. Musí to ladit k ponožkám v sandálech. Mně to přijde dobrý? Nechápu, proč jsi tak negativní. Máme prachy na propagaci? Ne. Máme dost vzorků pro důležitý lidi na Instači? Ne. Máme my účet na Instači? Ne. Známe nejspíš nějakého zoufalého youtubera, který nás bude propagovat zadarmo? Ne. Takže nemáme nic? Ne. Máme tvoje návrhy. A optimismus. Optimistům je vesmír nakloněn. Ty vole, přestaň mluvit jako Tomáš Klus. Čau. Co děláš? Litujte mě, já jsem úplně vyřízená, fakt. No. A vy se mě nezeptáte ani proč. Tak já vám to řeknu sama, jo. Já jsem dneska celý den natáčela o misky, jak jezdí na koloběžkách. Misky na koloběžkách? No. Modelky na koloběžkách, no protože sponzor české misky je výrobce koloběžek. Jo, a zítra pořádá charitativní bazar Bára Nesvadbová, no, tak budou tam všechny VIPáci z Prahy, já o tom točím reportáž. No ale bude tam Šáňa, že jo? Charitativní dražba, to je skvělá věc. Draží se ta moda a jde to na dobrou věc. Ale hlavně tam spousta lidí, co mají peníze a vliv. Jde jen o to se tam dostat. No a proč tam ty trička neodnesete sami? Svarbová mě nesnáší. Naše firma stála inzerci z jejího časopisu, protože napsali, že naše oblečení dělá ženy tlustý. No dělá, ale psát by se o tom nemělo. Prostě za ní zajdeš, jakože jdeš udělat rozhovor, řekneš, že jsi našla neznámého skvělého návrháře. No další ty trička, ona je dá do dražby. Ho. Dobře, dostaneš flašku šampaňskýho. Aha, a věděli jste, že na tom bazoru má být prej i Tereza Maxová a štáb BBC, který o ní točí dokument? Teda možná. Dvě flašky. Domluveno. Tak co? Jo, tak Bára je úplně skvělá, fakt. Mm-hmm. Víš, že miluje kočky úplně stejně jako já. Počkej, ale ty kočky nesnášíš. Dí, co to máš v ruce? Prosím tě, já jsem dostala knížku s věnováním. Ne, v té druhé, to jsou ty naše trička. Ty jsi je nedala, ty jsi úplně blbá. Já jsem zapomněla. Ale, strašně hezky jsme si pokecali. A příští týden jdeme na oběd. Dí, měla jsi jediný úkol. A taky Bára říkala, že se mám dávat bacha na chlapy, co mě úkolujou. Co to plácáš? Jak ji úkolovat? Já tě neúkoluju. Dostala si dvě flašky šampaňskýho. No, ty jsme taky vypili. Jo, a Bára mi taky říkala, že se mám dávat bacha na chlapy, co si mě na ceně kupujou. Boho, ta kráva jí ty trička nedala. Jedinej úkol. To zvládne i Žížala. Prostě neprofesionální tohle. Dělej. Proč to mám mít já? Ty jsi to navrhl. Já navrhuju, ty jednáš. Ty nemůžu jednat, Nesvadbová mě nesnáší. Prostě řekneš, že neseš něco do dražby, že to Nesvadbová schválila a nestihla jim to říct. Hlavně, aby řekli naši značku a BBB si to natočila. Dělej. Ale produkce, tady. No. Tak šup. Dobrý. Vy to tady máte na starost? No já... No ne. Arturko. Kurva! Vypadáš skvěle, co ty tady? Hledám někoho, kdo to tady má na starosti. Hello, that's me. Báča, Bára Nesvadbová mě uprosila, aby ji na to tady trošku dohlíd. Potřebovala někoho, kdo má styl, zkušenosti a vizuální feeling. Večer tady bude Tereska Maxová. My chceme, aby to bylo úplně OK. Jasný. Od rána vyhazujeme lidi, co se snaží sem procpat nějaké svoje věci. Nevěděl, Romčo. No jasně. To je Romčo, můj asistent. Čako. Já už mám toho tolik, že bych to bez asistentů vůbec nedal.
Všechny tyhle věci musíme napsat na tenhle dražební seznam, aby v tom pak nebyl zmatek. Myslel jsem, že čím více toho vydraží, tím líp. Jakože se vybere víc peněz. Tak to říkala Bárča taky. No. Ale já jsem jí říkal, ne, holka. Já hlavně potřebuji, aby to mělo nějaký styl. Ne. A co nemá styl, tak to mi do baráku nepůjde. Je to tak? No jasný. Co jsi vlastně potřebovala? Vůbec nic. Drž se, draku. No chápeš to. A dneska ten Artur, jak sem dorazí, jak by se nechumelilo, jakože nič, on je tu omylom. Jako si myslíš, že já nevím, co mal v té taške? Tak co, dobrý? Perfektní. No. Celý to má na starosti Olo, tomu naše věci nepodstrčím ani náhodou. Do háje, začíná to za 3 hodiny, co budeme dělat? Paka. Tak šup. Tomu nemůžeš říct normálně takhle, prostě říct, co jsi to úplně pomartel, nechápe. To na čáru. Jakože kokain? Potiš mu ruku. Ne, asi jdou si házet 10 korunama na záchod. Bože, někdy pochybuju, že pracuješ v mojí branži. Běž je zdržet. Zdržet? Šup. Zdrž je? Teď mám hned v hlavě 10 nápadů, jak někoho zdržet na záchodě, jo? Jasně. Ale to někdo drží. A co? Haló? Haló? Hej! Haló? Je tam někdo? Jsme tady! Haló? Pomoc! Hej! Opět prvé! Někdo drží! Hej! Já mám kričku! Hej! Jo. Tak padám. Já už nejdu po schodech. Co je? V pohodě všechno. Dobrý den, paní Svarbová. Dobrý den, Boho. Co vy tady? My jsme tady měli s kolegou jenom nějaké jednání. Aha, a přijdete večer na dražbu? Vy jste Artur, ne? Viděla jsem vaše kresby, máte vážně talent. Proč jste nám nedali nic do dražby? To jste měl? Tak příště, jo? Jo. Zabiju tě. 2 šampaňské prodý, 6 pater vyšlapaných nahoru, abych si zlepšil kondičku, totální trapas s Olem a nakonec se stačilo nesvadbový jenom zeptat. Kluci! Jste slavný! Píše se o vás na streetstyle.com. Co to je? Si děláš prdel. To je jeden z nejznámějších módních blogů v Berlíně. A píše se tam, že vaše tričko někdo koupil na charitativním bazaru v Praze. A že je to krásná ukázka kreativity. Kreativity, kterou projevil berlínský návrhář, který původní model upravil a dal mu zcela jiný význam tím, že ho přetvořil do velmi osobitého street stylu. No tak to je dobrý, ne? Kdo je na fotce? Nějakej černok, docela hezký. Co má na sobě? Legíny, žiltovku a naše tričko. No tak dobře, bez rukávu a s nějakým potiskem, který tam nebyl, ale pořád má naše tričko. Dámský. To je zvláštní, že ho na sebe narval, viď? Je tam někdo? Haló? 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 Je tam někdo? Jsme tady. Haló? Jako, to někdo vzal? Hej! Jako, pomoc, tak my jsme tady zavřený. My jsme zavřený tady. Halo.